Tak my jsme rádi za tři body. Myslím si, že to, že domácí odehráli výborně první třetinu a my jsme měli problémy s jejich agresivitou a myslím si, že to, že když byl stav 1-1, tak to pro nás bylo dobrý a trošku ten gól na 1-1 nás postavil na nohy a pak to bylo o tom, kdo dá druhý gól a myslím si, že to, že domácí hráli výborně a my jsme dneska prostě v ten pravý okamžik vždycky udeřili a bylo důležité, že jsme proměnili trestní střílení, protože ten závěr hrát jenom za stavu 2-1 těch posledních 8 minut, tak si myslím, že by to bylo pro nás těžký, že přece jenom za stavu 3-1 se hraje líp a myslím si, že to, že Brod určitě nepatří mezi nejslabší týmy a neodpovídá to umístění v tabulce a mrzí mě to, já tady bydlím 17 km tady odsaď a záleží mi na tom oddílu, protože vím, začal jsem tady trénovat a vím, co to tady pro ty lidi znamená ta kotlina a byl bych strašně nerad, aby ten tým skončil na tomhle místě, protože letos se přímo sestupuje a myslím si, že to, že ty lidi tady pro to musí udělat maximum a ten Brod prostě na tu prvoligovou mapu patří a dneska jsme rádi za to, za výhru, ale s tou hrou ne, ale počítají se body a díky bohu za ně. Já myslím, že to kolega už zhodnotil. Já myslím, že jsme měli výborný vstup do utkání dneska, že jsme favorizovaný tým, komu to ani do ničeho nepustili, dali jsme první gól. Jsem hrozně moc rád, že nám pracovala čtvrtá lajna mladých kluků, Klubna, Kuchta, Minárik, kluci ani ne 20 letý, kteří tu soutěží seznamují, kteří tam vytvořili obrovský peklo v nich ve třetině, došli si pro fauly, tím nastartovali ten manšaft. My jsme pak kasírovali, řeknu, hrozně laciný gól na 1-1, to nás kapku srazilo. Ve druhé třetině zase naše malinko naše nemoc v přeslových hrách, my jsme měli do půlky zápasů 6 přeslových hrách, tam jsme měli potrestat a myslím, že zápas nabral jiný směr. A ve třetí třetině jedna chyba, penalta a tu hosté proměnili a došli si pro ty tři body. Jinak za výkon se určitě dneska nemůžeme stydět.